mě, vy jste starejte a paní doktorka vám řekne co? Autobuse 4 osoby plus řidič, ty autobuse mají být bez zranění. Na místě půjete Pěkný výletní den v západních Čechách. Krajina za oknem klidně ubíhala. Tak klidně, že se pomalu začala slévat v jednu barevnou skvrnu, která náhle zmizela. Pak už se ozval jen náraz. Cestující v autobuse, před který v zatáčce vletělo osobní auto, se křečovitě chytili všeho, co měli po ruce. Nikomu se naštěstí nic nestalo. Čtyři lidé v autě, které teď stálo rozbité za krajnicí, na tom ale byli o poznání hůř. Řidič, pravděpodobně, upadl do mikrospánku. Unavený řidič má sníženou pozornost, má horší koordinaci pohybů, reaguje pomaleji, takže je vyšší riziko, že buď sám zaviní dopravní nehodu, anebo se mu nepodaří odvrátit dopravní nehodu, kterou způsobil někdo jiný. Se dá-li za volant unavený řidič, tak jeho chování a reakce jsou stejné jako u řidiče, který má v krvi 1 promile alkoholu. To znamená, jestliže si za volant sedne řidič, který je unaven a vyčerpan, tak jeho chování je nebezpečné jako u řidiče, který je za volantem opilý. Téměř polovina řidičů si myslí, že ovládá svoji únavu, že ji dokáže zvládnout silou vůle. Není tomu tak, to, že řidič zvládá svoji únavu, je pouze iluze, naopak únava ovládá jeho. Téměř polovina řidičů má také osobní zkušenost s mikrospánkem za volantem. 3 až 15 vteřin, během kterých člověk za volantem zcela vypne, se ale může protáhnout navždy. Únava má na svědomí až 20% dopravních nehod. Přitom mikrospánek nepřichází jako blesk z čistého nebe. Ospalost a zhoršená koncentrace ho vždy provází dlouho dopředu. Přesto velké procento řidičů pokračuje v cestě dál. Vždyť je to jen kousek a navíc spěcháme. Během 15 vteřin při 130 km rychlosti ujede řidič přibližně 0,5 km. A to potom i lehká zatáčka se mu může stát osudná. Až 1/5 řidičů usedá za volant, když se cítí unavená. U profesionálních řidičů je to až 40%. To jsou opravdu alarmující čísla. A je vidět, že řidič nebo řidiči únavu za volantem velice, velice podceňují. Řidič se pokouší překonat únavu tím, že si koupí energetický nápoj nebo stáhne okénko, pustí si nahlas hudbu. Nic z toho ale dlouhodobě nepomáhá, takže já bych doporučoval udělat jedinou možnou věc, a to je zastavit, odpočinout si, případně si chvíli zdřímnout nebo si zacvičit a pak pokračovat v jízdě. Je to v celku jednoduché, ale v podstatě se to nedá ničím nahradit. V našem případě byli všichni aktéři nehody převezeni do nemocnice. Zranění, ale živí. Člověk není stroj. Na rozdíl od něj totiž musí pravidelně odpočívat. A také se mnohem hůře opravuje a mnohem déle to trvá. Člověk, který před nehodou spěchal a nenašel pár minut na to, aby si udělal přestávku a odpočinul si, má pak najednou času dost. Léčba zranění z dopravní nehody se počítá na týdny, někdy i na měsíce, kdy je člověk vyřazen z běžného provozu. A to nemluvíme o těch, kteří si nesou následky tohoto spěchu po zbytek svého života. Nebo nedostanou druhou šanci vůbec. Ty to zvládneš, CZ.